48, Marťa Černý, Martin Navrátil, Lada, VFTS. V tuhle chvíli VFTSko do okruhu. Martin Černý a Martin Navrátil. V tuhle chvíli VFTSko do okruhu. Dobrá pro fanouška, ne dobrá pro závodníka. Nicméně divácká radiová show. Pro závodníka je to nejvíc, pro vás je to show. Zase je to rozdělené, nicméně když se tyhle pasy jdou, tak je to úplně bohovsky napumpovaná slušovská dostihovka. A doufám, že si to všichni užíváte, tak jako bratři Ševčíkovi. Teď Raťa Hybne. Jeden rozhodu při nájezdu. Dobré. Krásně ukouzané pahnuté pasáže. Jste na nich mohli jednoznačně vidět, že právě za těmi stromy se děje. Jste na nich mohli jednoznačně vidět, že právě za těmi stromy se v tuhle chvíli, to tak můžu určitě říct, v prvním kole se nenechali za handbag. A ukazovali nám nádhernou show. Tak jsme to pláci, kde přičte na ně světlice, i když si jí Slaví to, co všichni poznali, protože mi ukázali, že to hodně umí a my tady máme...